Dneska nás čeká divoká jízda, protože budeme mluvit o Václavu Mrázkovi. A pokud netušíte, kdo to je, tak mě trošičku nechte vás na to připravit hnedka na začátku. Je to 7 vražd, které jsou motivovány veskrze sexuálně, některý i loupežně, ale řeknu vám, že bude to stát za to. Takže pokud jste citlivější, asi to dneska nebude nic pro vás. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli, jak jsem uvedla na začátku. Dnes budeme mluvit o Václavu Mrázkovi. Václav Mrázek má na svědomí 7 vražd, veskrze to byly všechno vraždy motivované sexuálníma. Minimálně jedna z nich byla s loupežným motivem a nejenom klasickým sexuálním motivem, ale je do toho i zapojená samozřejmě nekrofílie, protože když už tak, ať to stojí za to. Takže vás rovnou do začátku upozorním, že pokud jste citlivější a tyhle ty témata vám nedělají úplně dobře, dneska se nevyhneme i nekrofílii a dokonce i ubližování na mladších dětech. Takže předem vás varuju, pak si nestěžujte, pokud to na vás bylo až moc drsný. Takže Václav Mrázek je považován za nejhoršího vraha, co se počtu obětí týče v novodobí české historii. Má tedy na svědomí minimálně 7 vražd, které mu byly vlastně prokázány. A aby to nestačilo, protože i to už je samozřejmě dost hrozný, ještě byl celkově při tom konečním soudu odsouzen za 127 různých přečinů. Ale začneme jako obvykle vždycky od začátku. Takže Václav Mrázek se narodil 22. října v roce 1925 v obci Svinařov. A nebudu lhát, neměl to v životě lehký. Neberte to jako tak, že bych se ho chtěla nějakým způsobem zastávat, ale když jsem četla to málo, co jsem byla schopná o jeho brzkým životě zjistit, rozhodně to není nic hezkýho. A podle mýho názoru by žádné dítě nemělo v takovém prostředí vyrůstat. Takže Václav byl z velmi, velmi chudých poměrů. Takže oproti Olze a Viktorovi, o kterých jsem mluvila předtím, zvlášť Viktorovi, tohle to byl úplný opak. Václav měl celkem 11 sourozenců, takže v celé rodině měli 12 dětí. Nezapomeňte, že je to v roce 1925, respektive v týhletým období, takže těch 12 dětí, ačkoliv zní naprosto šíleně, v té době to zas tak šílený nebylo, věřte nebo ne. Mamka dělá rodokmeny a když se dostala do tady týhletý doby a ještě do ty dřívější, tak 12 dětí byl celkem standard. Takže 12 dětí a ještě by to nestačilo, že jich je teda 12, tak žijou v naprostý chudobě. A to myslím v chudobě takový, že jednu dobu dokonce obývali starý vyřazený železniční vagón, takže ani nebydleli prostě v domě, ale ve vagónu. Takže si dokážete představit, jak to asi tak vypadalo. A pokud byste si nedokázali představit, jak to vypadalo, tak vám ještě trošičku pomůžu i faktem, že 4 z jeho sourozenců zemřeli jako děti jenom kvůli tomu, že neměli přístup k nějaký zdravotní péči. Takže až tak moc velká chudoba to byla, takže opravdu žádná sranda. Takže děti a upřímně celá rodina žijí v naprosto strašlivých podmínkách, takže vás asi tak jako úplně moc nepřekvapí, že poměrně dost velkou část svého dorůstání a dětství, tak Václav spolu s ostatníma svýma sourozencama, tak se živil tím, že kradl, a to většinou buď šatstvo, anebo potraviny. Což zase mě trošičku je na jednu stranu líto, když už musí ty děcka krást, aby vůbec měli na jídlo a na oblečení. Je to prostě smutný. Člověk by řekl, že rodiče by to těm dětskám zatrhli velice rychle a naopak rodiče ty svoje děti v těchto malých krádežích podporovali. Rodiče ho dokonce nutili, aby učil ty svoje mladší sourozenci, jak krást kvalitně. Aby prostě se nenechali chytit, když už to teda dělali, tak ať už to dělají pořádně. Zase vás zase tak úplně moc nepřekvapí to, že jim to nemohlo procházet do nekonečna, že jo. Už ve svých 16 letech tak samozřejmě Václava chytili a dejme tomu odsoudili. Říkám dejme tomu odsoudili, protože dostal v té době jenom podmínku, takže víceméně plásnutí přes ruku a ty už to nedělej. Což si dokážete představit, že zvlášť člověk, který to dělá proto, aby se vůbec uživil, aby přežil,
tak ho to asi úplně nezastaví, že jo? Takže samozřejmě ho to nějak nezastavilo a pokračoval dál. Samozřejmě bylo otázkou času, kdy ho chytí po druhý, a chytili ho po druhý za pár let později, v jeho 24 letech, a tam ho teda už, protože už to nebylo poprvé, tak ho odsoudili na 18 měsíců odnětí svobody. Co bylo trošku zajímavý, bylo názor společnosti na něj. Možná by vám to přišlo v dnešní době, každý by ho rozhodně odsoudil za to, jak se chová, že krade, ale zase jsme ve 40. letech a obecně je poměrně velká chudoba, takže na ně nepohlíželi nějak jakoby přes prsty. Prej, co se týče jakoby společnosti a chování se k ostatním, tak žádný problémy s ním vyloženě nebyly. Byl takovej tichej, zdrženlivej, moc se s nikým nekamarádil, moc se nezdružoval. Co se holek týče, tak asi vás úplně extrémně moc nepřekvapí, že to nebyl nějaký velký Casanova, zdržoval se spíš sám, a když už si nějakou holku našel, nebo respektive třeba nějaká holka o něj projevila zájem, tak to moc dlouho netrvalo, protože, jak to říct, kulantně. Co se týče sexuálního apetitu a naplňování sexuálních potřeb svých partnerek, nebyl úplně ten nejlepší z nejlepších. Některé holky, co s ním už, když už s ním něco měli, tak jako říkali, že je takovej podivínský. Jediný, o čem se furt dokáže bavit a co ho nejvíc baví, tak je šetření, což celkem jako na jednu stranu dokážu pochopit, vzhledem k tomu, z jakého stavu nebo z jaký rodiny přišel. Nicméně není to něco, jako na co byste chytali holky. Ne jedna z jeho partnerek ho nazvala přímo impotentním, což podle všeho nebylo kvůli fyzickému problému nebo jakoby zdravotnímu problému. Evidentně schopen toho byl, ale velký problém byl v hlavě. A když říkám velký problém, myslím velký problém. Protože milý Václav neměl problém, to říct, odpomoct si sám, jestli víte, co tím myslím, ale nestačilo mu k tomu normální fantazie, ale potřeboval fantazie se sadistickým podtónem, takže násilí a tak podobně. Jedna další informace, která by se vám mohla hodit, abyste si lépe představili, proč ho ty holky úplně neměly moc rádi, kromě toho, že byl takovej jakoby morous, takovej trošku pavouk, byla i jakoby jeho postava, že on byl poměrně dost malýho zrůstu, takovej střízlík, dokonce ani hlas prý neměl úplně moc mužný, spíš takovej jakoby písklavej lehce, takže žádný opravdu macho. Zajímavý bylo, že jeho velkou vášní bylo stát se vojákem. Chtěl se prostě dostat mezi vojáky, což samozřejmě zase spojení s tím, že byl takový poměrně malýho zrůstu a takový jakoby nedochůdče, tak ho k těm vojákům nevzali. Ale co se mu alespoň povedlo, bylo přidat se do jakoby ochranka humanitárního konvoje do Rumunska v roce 1946, co bylo samozřejmě smutný, ačkoliv troufnu si říct, že asi ne úplně zvláštní v té době, tak ta samotná humanitární pomoc, ten humanitární konvoj se dost rychle zvrhnul a ty vojáci, kteří pomáhali původně chránit ten konvoj, tak celý ten konvoj rozkradli. A tak, jak už to prostě bývá, neobešlo se to ani bez násilí, ani bez sexuálního násilí. Tam se právě Václav poprvé setkal s násilím během nějakého sexuálního útoku, plus samozřejmě zjistil velice rychle, že za nějaké poskytování sexuálních služeb může dostávat výhody. Takže tahle ta kombinace poměrně smrtelná v jeho případě. S tím se potkal poprvé, když byl trošku ironicky vojenský doprovod humanitárního oddílu. A jelikož byl ozbrojená stráž nebo ozbrojená ochránka toho humanitárního konvoje, samozřejmě dostal do ruky zbraň, což taky nebyl úplně nejlepší nápad, protože zbraň si evidentně oblíbil i potom v budoucnu během svých útoků. Podle jeho slov tak několikrát stříleli prostě přímo do vlaku, bez ohledu na to, kdo tam je. A střílení se mu hrozně líbilo. A to čistě z toho důvodu, že i přesto, že byl prostě takový malej a subtilní, takovej, kde není nic, tak když měl prostě v ruce tu zbraň, tak ho to naplňovalo nějakým tím pocitem, že má nad situací kontrolu, že může být stejně nebezpečný jako mnohem větší chlap. Postupem času se u něj začaly projevovat čím dál víc různé sexuální deviace, hlavně teda, jak jsem zmiňovala, deviace spojený s tím, že souloží s pokud možno s nehyměným tělem, klidně s tělem bezvědomí a dokonce, a omlouvám se předem, možná vás to šokuje, dokonce se jednou snažil i vloupat do márnice a dokonce později, když se dostaneme k těm útokům, říkal, že ta soulož jako taková
Dobrý, ale mnohem víc ho zrušovala ta chvilka, když zastřelil tu ženskou a to bezvládné tělo padalo na zem. Tak to, že mu dalo to nejvíc, jako. Co se týče společnosti, na jednu stranu vypadal jako naprosto normální člen, protože v roce 1947 nastoupil do Chomutovských oceláren jako dělník, kde pracoval a pracoval by tam mnohem díl, kdyby ho neodvedli na povinnou vojenskou službu. Povinnou vojenskou službu ukončil v roce 1949, potom si odseděl chvíli ve vězení, protože ho zase za krádeže chytili a v roce 1951 nastoupil do válcovny, kde se dokonce vypracoval až na pozici mistra. Takže to asi nebyl, jako co se manuální práce týče, úplně žádný hlupák a, jak jsem říkala, byl poměrně uznávaný jako normální člen společnosti. Ahoj, tady Bára za pár hodin později, která editovala video a s hrůzou zjistila, že jeden ze souborů na paměťovce se prostě smazal. Mám teďka trošičku menší problémy technicky s foťákem, vypadá, že maličko odchází a opovaž se, jestli chcípneš, protože nemám na nový foťák. Nicméně, abyste o to nepřišli, bohužel v tom souboru byl popis prvního útoku a první vraždy. Takže jenom velmi zrychleně, abyste o to nepřišli, přijde mi to lepší, než přetáčet celý video. Takže tou první chuděrou, na kterou Václav Mrázek zaútočil, byla 15-letá Hana Chloubová. A byla to úplně obyčejná holka, která zrovna tam, na tom místě, na kolem kterého on jel na kole, tak zrovna pásla krávy. Na Václava to přišlo, tak vzal klacek, třema ranama ji ubil, zatáhl někam do křoví, tam s tím tělem vykonal, co potřeboval a nechal ji tam. Takže tohle byla jeho úplně první vražda a co na tom bylo nejhorší, že kdyby se k tomu sám později nepřiznal, tak tady s tímhle tím útokem ho ani nikdo nespojoval. A ta druhá vražda se stala pouze 3 týdny poté, kdy tentokrát už revolverem zastřelil mladou ženu Bronislavu Pajůrkovou. A ta holčina bohužel byla na špatném místě ve špatný čas. Čistě ji potkal na silnici mezi vesnicema Jirkov a Kýce. Když ji zastřelil, tak to tělo odtáhl potom k potoku, zase udělal, co potřeboval a zanechal ji tam. Co bylo na tomhletom útoku trošičku zajímavý fakt, co sám řekl, že ten výstřel z toho revolveru byl na něho takovej tak silný, že ho, jeho samotného vyděsil a rozhodl se, že teda střílet radši příště nebude, protože za A by ho mohl někdo slyšet a za B, protože prostě ho to samotného vyděsilo a asi ho to dostalo trošku z nálady, tak se rozhodlo, že teda jako dobrý, zkusil jsem to s revolverem, ale asi to nebude úplně ta nejlepší varianta. No, co si tak mohl vzít místo revolveru? Vzal si samozřejmě nůž, takže ty jeho útoky byly podstatně osobnější a z větší blízkosti. Ale zase na druhou stranu má to určitě velkou nevýhodu v tom, že pracujete z krátké blízkosti, nebo je to vlastně útok zblízka a může se vám jednodušeji stát, že se něco nepovede, což se taky stalo, protože dva útoky, které tímhletím nožem naplánoval, mu nevyšly a obě ty obě ty napadené tak přežily. Ale teda můžu vám říct, že vůbec nechápu jak. Ta jedna přežila s 18 ranama, ty rány nebyly dostatečně hluboký na to, aby ji zabili, nicméně 18. Rány, sakra moc. A ten druhý útok byl vedený jakoby na obličej a zastavil se tý dotyčný v čelisti. A co by asi Mrázka jako takovýho úplně nepotěšilo, protože přece jenom je to chlap a jako každý chlap má prostě ego, vzhledem k tomu, jak jsem zmiňovala už několikrát, že byl takovej malej a střízlík a ani neměl nějaký moc mužský hlas, právě kvůli tady těmhle kombinacím, tak si jednu dobu mysleli, že to byla žena, že to ani nebyl muž. Takže si ani nedokážu představit, jak moc písklavý hlásek měl, když si ho ženský byli schopný splést s ženskou. Přesuneme se k další vraždě, protože jich máme poměrně dost. 1. června v roce 1952 se Václav procházel kolem hostince, kde probíhala zábava. Koukal oknem, jako správný úchyl, koukal oknem dovnitř na ty tancující dvojičky a tancující holky samozřejmě, pro něho hlavně ty holky, což ho sexuálně vzrušilo, ale protože to je není normální člověk, nemohl jít prostě dovnitř a začít snažit se zbalit nějakou tu holku, když už ho to tak strašně vzrušovalo. Ne. On si prostě na nějakou počkal, aby mohl někam zatáhnout, pokud možno zabít a potom se vykonat to, co chtěl vykonat.
Před hospodou ukradl to magický kolo, jak všichni s tím spojujou, a začal jezdit kolem a hledal prostě nějakou oběť, kterou by mohl potenciálně napadnout. A tohle to je hrozně zajímavý příběh, protože jeho potenciální obětí se stala Elena Marmanová, který bylo 19. Jde si po ulici v kabátu, čte si snad knížku nebo má v ruce knížku, v klídečku jde, Václav jede kolem ní na kole a zaútočí na ní, vystřelí na ní, zase si vzal tu zbraň, vrátil se ke starý dobrýmu revolveru, vystřelil po ní několikrát, ale ani jednou ji nezasáhl tak, aby ji nějakým způsobem ublížil. A co bylo hrozně zajímavé, aspoň z mýho pohledu, protože podle mě revolver dělá docela dost velký hluk, nevím, asi byla natolik překvapená, že se více jenom tak jako otočila, oprášila se, nevím, co se stalo, a šla dom. A až doma, když si sundávala ten kabát, tak zjistila, že má kabát prostřelený na několika místech. Nicméně, jak jsem zmiňovala, vůbec se jí nic nestalo, maximálně něco třeba škráblo nebo něco takového. Vůbec žádný velký zranění se jí nestalo, takže měla obrovský štěstí, ale nedalo jí to a vrátila se zpátky druhý den na to místo, kde na ní někdo evidentně vystřelil, protože prostě si říkala, že je to nějaký divný. Vrátila se tam a bohužel našla druhou oběť toho nočního útoku a to byla 16-letá Marie Dvořáková. A to teda, ty mě bylo opravdu líto. Ta bohužel byla napadená, protože venku čekala na svého přítele, který mezi tím odjel s motorkou odvést známou domů. Slíbil, že se pro ní potom vrátí a že půjdou spolu dom. No, bohužel mezi tím, co on byl pryč na té motorce, tak potkala Mrázka. A to jí bylo osudný. Jelikož to byl ten večer Mrázkův druhý útok, tak si chtěl být fakt jistý, že to vyšlo. Navíc to bylo poměrně jakoby blízko i ostatním domům a on měl strašný strach, že teda ten výstřel někoho může přivolat. Takže jí jedním výstřelem zastřelil, poodjel o kus dál, tam slaze z kola a chvilku čekal, jestli třeba někdo nepřiběhne nebo přiběhne. Takže si dával bacha. Neběžel hnedka prostě k ní, počkal chvilku a když zjistil, že nikdo nejde, tak si ji zase odtáhl někam do křoví, vykonal, co potřeboval vykonat a zase odjel pryč. A druhý den ji teda našla ta Elena Marmanová, která měla být původně jeho první obětí a oznámila to policii. Co teda, já zase chápu, jsou to 50. léta a možná to v tu chvilku vypadalo trošičku podezřele, ale ta Marmanová dokonce jako odměnu za to, že byla dobrou občankou a snažila se pomoct policii a nahlásila tady tohleto, tak dokonce byla jednu dobu i trestně stíhaná za to, že údajně by měla tomu Mrázkovi pomáhat, protože nikdo nedokázal pochopit, jak to, že jí prostě jenom postřelil a nechal jí být. Čtvrtou Mrázkovou obětí se stala 14. července v roce 1954 studentka Jiřina Helmichová, bylo jí 16, která sekala trávu. Tohle bylo taky docela smutný, protože ona původně byla domluvená se svým přítelem, že se prostě na určitým místě potkají, ale přišla na to místo pozdě, ten její přítel už na ní nečekal. Zapomeňte, že to není v době mobilu, kdy si můžete jen tak zavolat, hej, kde seš, proč tady nejseš? Takže její přítel na ní evidentně nečekal, ona přišla pozdě na to místo. No místo svého přítele, tak tam potkala Mrázka, který jel kolem ní na kole. Ten na ní zavolal, ona se otočila a on ji střelil přímo do obličeje a potom teprve zase vykonal soulož s tím jejím tělem. Máme 4 oběti a policie se rozhodla dělat velmi důkladné pátrání. Dokonce vytvořila i speciální jednotku, která se zaměřila právě na získání jakýchkoliv informací, aby tady tohodle vraha našla. Pátou a šestou obětí Václava Mrázka byla dvojice, což je možná trošičku netradiční na něho. Zatím útočil vždycky jenom na osamělý mladý holky. Byla to milenecká dvojice Libuše Duvková, který bylo 19, a její přítel Karel Trlifaj. Snad jsem přečetla to jméno dobře. Mrázek na ně narazil 9. srpna v roce 1955 při pěším výletě na silnici mezi Chomutovem a Březencem. Ze všeho nejdřív tak zastřelil samozřejmě toho chlapa, aby mu nepřekážel, hodil ho do příkopu, zaházel ho nějakým porostem a vydal se po té ženě. Ta holčina předstírala smrt, že prostě ležela a dělala jako, že je mrtvá, myslela si, že jí to pomůže. Chudáček nevěděla, že v případě zrovna Mrázka jí to nějakým způsobem nepomůže. Nicméně nevydržela to psychicky, zvedla se a začala utíkat pryč. Myslela se, že uteče od něj, což bohužel neutekla. Jednou ranou dozad jí Mrázek trefil, zastřelil, vykonal, co potřeboval vykonat, jako obvykle, a nechal jí tam.
Policie začala v Chomutově poměrně dost aktivním způsobem zjišťovat, co se sakra děje. Protože během jenom pár let kolem Chomutova se totálně zvedla vlna zločinu a ještě takovýho hroznýho zločinu. Přestože vlastně Mrázek nikam necestoval, nebyl to žádný takovej ten vrah, co cestuje přes celou republiku, nebo nedej bože nikam ještě do zahraničí, aby něco takového vykonal, všechno to bylo v okolí Chomutova, furt na to prostě nemohli přijít. Řekla bych, že tam byla kombinace i toho, že přece jenom ta policejní práce, forenzní věda ještě nebyla na takový úrovni a Mrázek se furt takoby držel, překvapivě, poměrně dost nízko radaru, takže nebyl nějaký, nechvástal se v hospodách o nějakých vraždách a podobně, takže tak jakoby pořád unikal a nebyl nikdy mezi těma hlavníma podezřelýma. Ta velká akce policejní, která vlastně začala, aby chytila tady tohohle vraha, tak se jmenovala Bronislava podle té první oběti, kterou na Chomutovsku vlastně našli. Jako když říkám velká akce, myslím fakt velká akce, protože policisté vyslechli na 25 tisíc podezřelých. Říká se, že jeden z těch důvodů, tak jak jsem zmiňovala, bylo, že prostě byl tak nějak víceméně ne neviditelný, ale prostě byl normální, měl stálou práci, nikdo si nikdy na něj nestěžoval, nerval se v hospodách a překvapivě i při tom velkém množství těch lidí, kteří byli vyslychány, tak vlastně on nikdy mezi těma podezřelýma nebyl. Což je takový trošku zajímavý. Samozřejmě ale není úplně hloupej. Je chudej, ale není hloupej. Takže když zjistil, že se prostě takový nějaký cvrkot kolem něho děje, tak krom toho, že pořád se snažil mít nízký profil, a to jsem nemyslela jakoby vtip na to, že byl takový střízlík, ale snažil se prostě vypadat pokud možno co nenápadně, tak jako další, tak se snažil, aby už ty další vraždy, který měl samozřejmě v plánu udělat, aby nebyly spojovaný s ním, tak znovu změnil způsob, jakým vraždil. Aby teda změnil ten styl, tak šel do škrcení. Upřímně, pro mě, jako laika, škrcení je jeden z takových nejosobnějších útoků, který můžete udělat, protože jste opravdu úplně super blízko tomu člověkovi, takže fakt musíte stát prostě za ním, nebo před ním, většinou asi za ním, musíte ho vyloženě škrtit, abyste ho zabili a nemám sice osobní zkušenost, ale co jsem četla a co jsem slyšela, tak uškrtit člověka není zas tak jednoduchý a trvá to díl, než byste si mysleli. Takže Václav teď škrtí, už nestřílí, škrtí. A co je na tom úplně hrozný, a tohle bude asi taková nejtěžší část, o který budu mluvit, je to, že se zaměřil i na poměrně dost malý děti. Ano, slyšeli jste dobře děti. Jedný z těch jeho obětí bylo třeba teprve 6 let, což je naprosto strašný, protože víte moc dobře, že to dělal prostě za účelem sexuálního uspokojení. Co je taková jediná pozitivní zpráva tady z tohohle je, že ačkoliv ty děti sexuálně napadal, tak nikdy žádný dítě nezabil. Říkal, že prostě ty děti mu nepřišly dostatečně důležitý. Pro něj byly ty děti takový zanedbatelný na to, aby je ještě zabíjel. Takže děti nikdy nezabíjel. Sexuálně zneužíval, ale nikdy je nezabil. To jsem říkal o tom škrcení. Pokud se snažil škrtit normální dospělý ženský nebo dejme tomu ženský jeho stejný konstituce, tak to se mu nepovedlo, protože všechny ty ženy, který napadl tím škrcením, se snažil zabít, tak si všechny dokázali zavolat pomoc. Dokonce jednou to bylo tak blízko, že těsně unikl lynčování za to, že ho málem chytili. Bohužel ho nechytili a dostal trošku strach, protože samozřejmě věřím tomu, že když jste blízko toho, že vás DAF zlinčuje, tak vás asi napadne, že by se něco mělo změnit. A vzhledem k tomu, že ta policie, neříkám mu byla v patách, ale prostě na tom Chomutovsku všude možně slídila, z jeho pohledu slídila a snažila se ho dostat, tak si říkal, že je možná na čase zbalit pár kufrů a odjít pryč. Normálně by to samozřejmě bylo divný, že se snaží z ničeho nic člověk zdrhnout z kraje, protože se rozhodl, že se odstěhuje do Kladna z toho Chomutova. Bohužel, a to tak je vždycky, je to prostě shoda blbých náhod, kvůli chybě u úředníka, tak se mu povedlo prostě celkem bez jakýchkoliv problémů uniknout z té policie opět a znovu a mohl si začít nový život v Kladně. Jeho poslední vražda byla taky trošičku specifická, a to hlavně z dvou důvodů. Jeden z toho důvodu je, že nešel čistě za účelem sexuálního napadení, tý ženský, ale za účelem loupeže. A co bylo druhý, ta jeho oběť
nebyla mladá holka, ale byla to 57-letá ženská. Byla to matka jeho kamaráda Ladislava Berana, který si bohužel jednoho krásného dne pustil hubu na špacír a začal vykládat, jak mají prostě doma našetřeno spoustu peněz. Takže Václav si říkal, takže spousta peněz říkáš, jo? Protože se 9. listopadu v roce 1956 vloupal do Beranova domu, v noci samozřejmě, a snažil se, slídil po baráku, a snažil se prostě najít ty peníze, o kterých mluvil ten jeho kámoš. Myslel si původně, že v tom baráku nikdo není, proto šel v noci, že měl ten jeho kamarád noční směnu, ale tak nějak trošku zapomněl na jeho maminku, která tam s ním bydlela, a tu našel v ložnici, trošičku překvapený, ona samozřejmě velmi překvapená, protože cizí týpek jí vlezl do ložnice uprostřed noci, začala křičet. Navíc ho poznala. A to bylo víceméně asi takovej impuls tomu, aby jí zabil. A nejen, že by jí zabil normálně, on jí musel zabít prvním, co měl po ruce, a to byla bohužel sekera. Takže tuhletu nebohou paní maminku jeho kamaráda ubil sekerou přímo v posteli v ložnici a začal slidit dál po baráku. Bohužel, to je pro mě ta nejhorší část tady tohohle toho útoku je, že ta babička nebyla v tom domě sama, ale byla tam i její 11-letá vnučka. Takže ta se samozřejmě zbudila, když slyšela ten zápas babičky s tím pro ní neznámým útočníkem. Ten jí potom, co zabil tu babičku, tak tu holčinu donutil, aby mu pomohla hledat ty peníze. Jakmile mu pomohla, tak samozřejmě na odchodu, proč ne, taky znásilnil. Naštěstí nezabil, ale sexuálně ji napadnul. A řekli byste si, OK, holčička přežila, je jí 11, takže teoreticky by mohla poměrně jednoduše ho identifikovat, ale Václav byl poměrně chytrý v tomhletom. Ani se mi to nechce říct úplně nahlas, ale celou dobu měla před obličejem kapesníček, takže ho nemohla identifikovat. Takže i když chuděra malinká, vyděšená, prostě mluvila s policií, tak identifikovat toho útočníka bohužel nemohla. A jako tak bývá, je to prostě, jak jsem říkala, blbá zhoda náhod, i když v tomhle případě dobrá zhoda náhod. Mrázek byl dopadený v roce 1957 při domovní prohlídce. A bylo to spojený vůbec ne s nějakou vraždou, ale bylo to spojený s tím, že Mrázek měl obrovský problém s těma krádežema. A kradl docela ve velkým, kradl samozřejmě i ve své práci. V té době pracoval v dole Ladislav 1 u Slaného v Libušíně a tam bylo hlášený několikrát, prostě přišli mu na to, že krade. On tam nedělal klasického horníka, ale dělal tam lázeňskýho pracovníka. Neptejte se mě, co to znamená a na co je horníkům potřeba lázeňský pracovník. Nicméně to prostě Mrázek dělal. Jednoho dne Mrázek si tak jako pracuju a najednou si říká, tak jo, takže teď jsou všichni horníci pryč a já mám ideální šanci jít do jejich šatny a začít jim tam prostě šacovat skřínky, což taky udělal. Ale jeden z horníků tak si zrovna shodou náhod udělal nějaký menší zranění a nachytal přímo Mrázka u té krádeže. A jakož Mrázek byl takovej střízlík a horníci jsou pořádní chlapi, tak ho prostě přitlačil ke zdi a že zavolá policajty a že tam pěkně zůstane. Policajti samozřejmě dorazili, Mrázka odvezli a chystali se na domovní prohlídku. A u Mrázka doma zjistili při prohlídce, že tam má nacpanej ten jeho byt od vrchu až dolů věcma, které jsou ukradený jiných lidí. Jedna z hlavních věcí, která ho potom spojila minimálně s nějakou vraždou, byl stříhací strojek, který byl právě toho jeho kamaráda, nebo z toho domu toho kamaráda, toho Ladislava Berana, takže z té jeho úplně poslední vraždy. Zajímavý bylo, jak našli vražednou zbraň, která potom samozřejmě všechno propojila dohromady. Tu našli v noze ponku, což je, pokud nevíte ponk, tak je pracovní stůl, který má většinou dost silný nohy, aby to udrželo ty nástroje, tak schovaná byla právě v té dutý noze ponku ten revolver ráže 7,65 mm a byla to teda potom identifikovaná jako ta vražedná zbraň. Takže Mrázek byl na základě tady těchto nalezených ukradených věcí poslán do vězení, kde čekal na soud. Mrázek se začátku přiznal pouze k několika krádežím, protože to bylo upřímně to jediné, co on měl pocit, že na něj mají. Dokonce, když seděl v tom vězení, tak na něho nasadili informátora, který s ním seděl v té celé, snažil se z něho dostat nějaké informace. Ale Mrázek nic prostě neřekl, pořád si trval na svým, že udělal jenom pár krádeží a že to je všechno, nic jiného, o ničem jiným, že neví. Co bylo takový zvláštní, úplně jsem se nedozvěděla proč. Ještě v tom roce 1957 byl hrozně rychle, skoro až potajnu odsouzený. Sám Mrázek tak teda nakonec přiznal, co udělal, protože si myslel,
že u nás už nefunguje trest smrti. Takže si myslela, že ho čeká tak maximálně třeba 10 let ve vězení, což není tak úplně pravda. Takže za těch jeho 7 vražd, ke kterým se nakonec přiznal, k tomu ještě 4 pokusy o vraždy, to byly všechno ty ženy, které naštěstí přežily ty jeho útoky, jako třeba ty s tím nožem, nebo pak i ty, kdy se snažili uškrtit, a 14 případů pohlavního zneužití. 9. listopadu v roce 1957 byl Václav Mrázek v Chomutově shledán vinným a odsouzen k trestu smrti oběšením, což ho mohlo trošku překvapit, vzhledem k tomu, že si myslel, že dostaneme 10 let. Evidentně chtěli mít hotový všechno ještě do konce roku, protože 30. prosince tohož roku, takže 1957, byl v pankrácké věznici popraven, jak jinak než oběšením. Jeho tělo potom bylo posláno i na pitvu a během té pitvy nebo před tou pitvou tak mu udělali i posmrtnou masku, což je v zásadě něco takového, jako když jsem se dělala odlitek svého obličeje, abych mohla dělat SFX masky, tak je to to stejný, akorát, že se to dělá mrtvému člověkovi. Takovou masku mimochodem můžete vidět do dneška. Tu masku mají uložený v Muzeu kriminalistiky, kde mají mimo jiné spoustu jiných věcí, které jsou spojené s Mrázkem, ale je tam i takhle ta posmrtná maska k dispozici, pokud byste ji chtěli vidět. Ten vyšetřovací spis, na základě kterého ho odsoudili, byl docela macek, protože měl 16 svazků a bylo tam dohromady všeho všudy 127 různých trestných činů, za který byl potom následně dohromady Mrázek odsouzený. A já to tady mám dokonce napsaný, protože bych se to všechno nepamatovala, takže je tam 33 případů krádeží vloupáním se do obchodů, bytů, mateřských škol a sklepů, z 12 případů krádeží prádla, z 16 případů krádeže drobného domácího zvířectva, nevím, z 6 krádeží jízdních kol a dalších 10 drobných krádeží na pracovišti. Zajímavý spis a nedívím se, že to mělo 16 svazků, protože toho bylo evidentně hodně. A četla jsem, že během toho soudního přelíčení jenom ten výčet všech těch trestných činů zabral poměrně dost dlouhou dobu. Ten příběh a odsouzení Václava Mrázka trošičku začal diskuzi o tom, jak vlastně je dobrá policejní práce. Za to, že to opravdu to celé vyšetřování moc dobře pro policii nevypadalo. Mrázek vlastně víceméně figuroval pořád v tom stejném okolí toho Chomutova a i přesto, že byl ten speciální tým vytvořený od policisty a prošlo policajtama strašně moc lidí pod rukama, tak i tak jim vlastně unikal. Ani nikdy nebyl zpovídaný, nebyl mezi těma podezřelýma. Takže začala taková vystávala otázka, proč se to stalo a jak je možné, že se něco takového stalo a jak to udělat, aby se to už pokud možno nikdy nestalo. Říká se, že kombinace byla samozřejmě, jak jsem říkala, 50. léta. Forenzní věda a policejní kriminalistika ještě nebyla úplně na extra vysoký úrovni, furt se to tak jakoby učili ty policisté. Navíc mezi rokama 48 a 50, tak ty starý mazáci prostě byli vyhození a byli nahrazeni novejma policajtama, který byli víc jakoby politicky vhodní. Bohužel neměli ty zkušenosti, které byly potřeba. Plus samozřejmě Mrázek nebyl taková bestie, která na první pohled vám přijde jako, že hele, tady tenhle ten chlápek je divnej. Byl prostě takovej jakoby prostě hlava dolů, jeden z mnoha, měl stálou práci a v zásadě na sebe nijak neupozorňoval. Což, když se podíváte na jakýhokoliv úspěšného sériového vraha, tak jsou všichni takoví. Dokonce mají i rodiny, mají ve společnosti dobrý jméno. Někteří dokonce i tak dobrý jméno, že ostatní je nechali hlídat svoje děti a tak podobně. Nebo byli v komunitě velice oblíbení a najednou prostě zjistili lidi kolem nich, že jsou to fakt jako hnusní, bestiální sérioví vrazi. Takže ti úspěšnější sérioví vrazi jsou vždycky takoví. Protože to dává to smysl, protože když budete moc vystrkovat hlavu a děláte něco tak šíleného, samozřejmě, že na vás velice rychle přijdou. Tak je to kombinace všeho, asi bych nedávala vinu úplně jenom na tu policii a na to, že byli neschopní. Takže tohle byl příběh Václava Mrázka. Říkám, nebylo to úplně příjemný, spoustu věcí jsem záměrně ty detaily vynechala, protože jsem vás jako úplně nechtěla. Není to úplně třeba k tomu vyprávění, abyste si to nedokázali představit a zase jako nemusíme zabíhat do takových detailů, aby půlka lidí vypínala to video, protože už to bude na ně moc. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte mi vědět do komentářů, zdali jste už znali Václava Mrázka a jeho hrozný věci, co udělal, po případě, jestli to pro vás bylo něco novýho. Klidně mi dejte nějaký tip na dalšího vraha, kterýho byste chtěli, abych probrala. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím ahoj!